A já jsem Maki a vítám se další Roblox s Vandou. Jus. A dneska tady máme oby, kdy vlastně jsme se totálně zmenšili a jsme miniaturní zase tak ne, protože jsme menší než Shroub, což Shroubek může být, no záleží jaká velikost, že jo, ale jsme hodně pidi. A matka. Matka, no teďka si říkám, kde to jsme, my jsme asi v nějaký dílně nebo něco takového. Jo, asi jo. Sbírají se tady coiny, takže dnešní cíl je jasný, překonat Vandu. V podstatě jestli to jsou coiny, nebo to jsou matky malinkatý či malý zlatý. Malý matky ne! To jsou, ale bude to ve významu coinu. Ale musíme všechno koukat, všude koukat, takhle, všude koukat. I, aha. Jo, to pro... Aha. Aha. Tak to možná bude hned, když se tak vezme druhý skok, který nám bude dělat problém. To je hustý, že ty máš takhle prostě udělanou jako tu kvadrokopteru, jak se to jmenuje. Jo, my jsme v garáži, tak jo. Proto. Ale teda musím říct, že ta garáž vypadá úplně totálně nádherně teda. To je šílený. Vypadá mega dobře až na to fialový auto. No to jo, ale to super, ty jo. Já jsem zase chcípnul. A my můžeme jít tudy nahoru? Maki, já doposavat nemám checkpoint. Mám třeba tady checkpointy. Ne, já jsem stage 2. OK, tak to já jsem jenom dement a já jsem nepřešel ten checkpoint asi nějaký. Já bych řekla, že jsi dement, protože jsi nedostal až teďka, už jsi ve dvojce. Ty musíš určitou vzdálenost, jakoby asi bych řekla, že jít, aby ses teda dostal na další stage. A byla jsi nahoře? Jo. Dobrý, já jsem si teďko myslel, že jsi tam právě nebyla, úplně jsem čekal, že řekneš, cože, kde nahoře? No, já jsem to právě neříkala, že jsem šla nahoru právě kvůli tomu, kdyby tam náhodou Venda nešel. Ty zmetku, ty jsi chtěla mít prostě víc těch coinů. Ne, vůbec. Ne, jo, no jasně. Rozhodně ano. Rozhodně ano, tady si taky obejdu takhle kolečko na klíčích. O, tamhle dokonce i byly tý nějaký olej, motorový olej. Jo, jinak hele, nechci mi říkat. No, že se zase... jdeme a neumí skákat. Já jsem si všimnul tam v té zelené barvě, že nějaký coin tam je, nějaký má tam svůj stín, ale nikde tam není. Je to nad náma potom. Aha, tak to se tam potom někdy dostanem. Zajímavý, to je fakt obří, prostě ale. Hledá už secret coiny, aby prostě měl víc, že jo, než já, co tady ten kluk, jako, ten se tady zastavil, proč? Nevím. Jo, my tady můžeme jít dvěma cestama, koukám na to. A jo. A to je hustý, že jste, víš, že prostě musíš sebrat 200 coinů, takže těch 200 coinů prostě někde sebrat musíme. Jo. Ale tak já jdu tím druhým směrem. No, jasný. Hustý je to. Teď jdu teda taky tudy. Teď jdu přes šroubováky. Přes šroubováky, dostaneš se tam, jo? Já myslím, že právě, že se tam nedostaneš. Jo, úplně v pohodě. Ale dobrý. Škoda. Mám to. Škoda, proto já jsem šla nejdřív tam, protože jsem myslela, že se tam jako nedostaneš. Jako prostě, že tam nevyskočíš, jo? Rozumím. Jinak, kolik že máš teďka? 44, 45. Jo. A právě se nám doprala pračka. Kolik máš ty? 45. Taky to dobrý, já už jsem si říkal, že máš méně. Já už jsem méně teďka úplně mi začalo, méně se mi zastavilo srdce lidi, že mi řekne, já mám 46. Já mě méně zabila. Dobře. Další tady klíč a ty. To je takový chillový obíčko. Aha. Dobrý, good. Kolik máš teďka? 54. Tak. Stále máme spolu stejně? Jo. Enaby. Třeba víš, jako jestli si to tam nezabočil doprava, jsem si říkala. No zabočil, no, neboj se. Já to koukám ze všech stran, hele, neboj. Já to koukám ze všech stran? Ano. Dobře. Dobře, Venda kouká úplně ze všech stran. Neříkám, já to dělám úplně to stejný. Tady možná, i když si tak vezme, vy skáčete v podstatě ubíčko, ale zároveň si můžete dát challenge o tom, jestli seberete všechny coiny.
Nebo všechny no to mapky. Máme my, no. To máme my právě. To máme, ano, spíše my. Radši koukám všude, kdyby náhodou za knížkama. Sakra, proč tady jsou knížky? Mně se hrozně líbilo teď, jak to bylo dělaný z těch syrek, to, že můžeš jít nahoru. Ten žebřík, jako. Jo, to hustý. Chápu, prostě a nedivím se. Mega mi to připomíná zase Grounded, kdybych se zase zahrál. My teďka jakým směrem půjdem? No tam co ty? No tam nechoď, ne, tam nic není. Ale je, já právě nevěděla, jakou stranu půjdem a čekala jsem, že půjdem tudy třeba. Ne, musíme tady, přesto. A tam potom půjdeme dolů a vezmeme si vlaštovku. Jo, aha, to je ono. Já myslela jako, že spíš ta vlaštovka je třeba, já nevím, za Robuxy? Ne, to musíme právě vlaštovkou. A koukala jsem na ty kruhy tam. Je, fakt padáš s vlaštovkou, oh. Já tu vlaštovku sice nevidím. Ne, já ale vidím, jak já letím, jak dement. Aha. Já. Coiny, prosím. No ta, ne, já nemám ten jeden coin poslední. Jo. Ty zmetku. Takže už můžeme prohlásit to, že máme více coinů. Kurňa. Rozumá, tam vlaštovka tam nedoletěla. To není moje chyba. A či to je chyba? No vlaštovky. Myslíš? No na 200%. A kde seš ty? Na vrtáku teďko, nebo co to na tom šroubu. Jo, ty jsi tam jako umřel. No, velmi to spadlo, protože jsem tam byl pěkně. To je dobrý, já jsem tady jinak na nějaký sítě, nevím, co to je za síť, ale je to... Amaky propadla, ano. Je to síť, kde vlastně jsou ty díry taky. Ano, to dává logiku. Jinak teďka jsem znova opět taky na tom šroubu, takže tam jak ta stage prostě neskončila, takže to musím dělat znova. Ale dobrý. Ještě tady ten červený, pak tady máme nějakou pyramidku a hlavně tady důležitý, nomře já jsem vyskočila, ale nedoskočila jsem tam, nebo já nevím, jako pak jsem propadla. No jasně, a teď máme tu zrychlený, co používá Iris, jej! A co to je ale? To je dřevo nebo něco takového? No, dřevo, co jede někam, nevím. Je to divný. Je to divný. Prostě ber to jako silnici. Jo, okej. Okay. Jakoby v podstatě jo. A teď jsme se právě dostali tam nahoru, jak, potom, jak jsem říkal, že tam jsou potom nějaký stíny ze zhora, takže to je ono. Takže jsme tady. Ne, ale všimli jste si, že prostě jakoby to oby, jak je v té garáži, tak prostě jak je to udělané do detailu, že tady máte třeba zavrtaný, nevím, jako tušky, jo, prostě. Je to šílený, no, a mně se to hrozně líbí, teda se přiznám. Je to fakt pěkný. Jako fakt, to musí mít takovou dálku, no ono to sice dálka není, ale jak jste malý, tak to trvá dlouho, než tam dojdete. Jsme pidi. Tohle je taková vítězná ulička, kdy máte strašně moc coinů. A tady to vypadá taky hustě, asi tady bude konec, tady asi půjdem do baráku, nebo tam jako, i když ne, řekla bych, že tam je konec, protože 200 coinů je 200 coinů. A už tam chybí nějakých 68, což není moc. Ale ani málo. Dobrý. Světlo, to vypadá jak zvon. Zvon. Myslela jako jsem jo, jako k záchodu, jo, abyste pochopili. Jo, takhle, já pojď, co? Teďko pozor, jako hlavně sebrat, ano. Ano, přesně tak, a hlavně nespadnout. Dobrý, já očekám, že já budu mít 199 těch coinů, no. No, měl bys mít 199 coinů. No, budu naštvaný, ale. To nevadí, Vendo. No mě to, jak nevadí, ty bys byla taky naštvaná. To je pravda, to bych byla taky naštvaná. Jo, dokonce tady jdeme jako po sekérkách, jo, to vypadá celkem nebezpečně. Vypadá to dost nebezpečně. Jo, vypadá, no, jak tak koukám u makiny. No člověk musí vychytat, jak to říct, když jsi u toho červenýho, tak musíš vychytat, kdy chceš skočit, a ono to je celkem daleko, ale mám to. Krás, tady ještě takhle na matičky, jinak matičky jsou strašně hezky poskládaný v tom smyslu, že to bude asi nějaký puntičkář, nebo ten, kdo vlastní tuhle garáž, tak bude puntičkář, protože to tady má krásně vyskládaný. Navíc třeba tyhle ty kola absolutně nevím, na čem držej a proč se vlastně točej a jak to, že se točej.
To nám asi nikdo nevysvětlí. To asi ne, no. Tam je nějakou, ježiši. Ježiši, dobrý. Se skáče pěkně debilně. Už mám 84. 5. Smrtku. Ne. A třeba ještě zapomenu nějaký. Maky, pomoc. Dobře ses tam chytil. Jsem mrtvej. No tak asi jako nic jiného nezbývalo, aby jsem řel jinak. Jdeme vítěznou uličkou a mám prosím 200 coinů z 200 coinů. To se jen tak nevidím. To je na prd. To se jen tak nevidím. To je fakt divný, jak máš jakože vítěznou uličku z těch, ze šroubováků. Jinak tady jsou pak ještě něco, nějaký jiný, něco tady. Je to dřevěný obíčko, co jsme točili nedávno. Jo, to bylo ono? Já myslím, že vypadalo jinak. Ne, to ono, to je ono, jo. To vím, že takhle bylo vodka. To dřevěný obíčko se nám mega líbilo, ale tohle bylo taky zajímavý. Navíc jsem lepší, že mám všechny coiny. A doufám, že se vám to líbilo, Venda je naštvaný, což je úplně skvělý. My se uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.